Číslo 8 Unisono s Matyášem Lukou v boxech a poslední devítka Space Lady s Milanem Zatloukalem. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl závěrečný sedmý dostih dnešního programu cena Ardon Safety Handicap páté kategorie na 1400 metrů odstartován. Po startu jde na špici dostihu Danny Lonehill, sledovaný Minchirem, dále pak na třetí pozici zvnějšku Space Lady, čtvrtý na bariéře Launch Zone, pátý za ním Hase Demra. Aktéři po prvních stovkách metrů a na špici dostihu s velkým náskokem Danny Lonehill s debitujícím jezdcem Jiřím Duchoněm v sedle do oblouku před cílovou rovinou si přiváží náskok zhruba 6 délek na druhého Minchira, dále pak následuje na třetí pozici s Lady Morandi, dále pak při náběhu do oblouku, nebo v polovině oblouku, je to čtvrtá pozice pro Minchira, pátý je tam pak Launch Zone, kterého Martin Laube už teď posouvá do vnější stopy pro případ útoku v finiši, dále pak následují Unisono Boomer, dále je tam také Leonarda a na konci vnější stopou Space Lady. Koně jdou ve finiši posledních 400 metrů, stále Danny Lonehill v čele dostihu, za ním na druhé pozici Lady Morandi, středem dráhy u vnitřní bariéry Minchir, vnějškem Launch Zone, za ním potom Boomer a Unisono, dále Leonarda Hasdemra, poslední Space Lady. Koně 200 metrů před cílem, Danny Lonehill se propadl a do čela dostihu jde Lady Morandi před Launch Zonem. Dále je tam také Progress Unisona, poslední metry dostihu, Lady Morandi v čele, Lady Morandi zvítězí, druhý bude zřejmě buď Unisono nebo Launch Zone, na čtvrtém místě Leonarda a na pátém nakonec Danny Hill O'Neill. Viděli jsme dnešní závěrečný sedmý dostih cenu Ardon Safety. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila klisna číslo 6 Lady Morandi v sedle se svou trenérkou, jockeykou Martinou Havalkovou. Zase je pátek a mám toho dost, tak beru kramle za záry černý most. A pokud mi to D1 dovolí, než minuji hlavu, hodím Prahu za hlavu, jedu jak... Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli sedmého dostihu, první místo číslo 6 Lady Morandi, druhé místo číslo 1 Launch Zone, třetí místo číslo 8 Unisono, čtvrté místo číslo 7 Leonarda a páté místo číslo 5 Danny Hill O'Neill.